panečku, to musí být moje přítelkyně. Pom, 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 to já ne, je to tebou, jen tebou. Vždyť děláš jednu blbost za druhou. Máš smůličku, smůličku, je to rozchod. A já už mám někoho jinýho, nevolej, nevolej mi, ne. Nechci být s tebou, seš mi odpornej. Je to blbý, jen ti povím, že nemáš koule a seš ubohej. Kolik tohle všechno stálo? Nestálo to nic. Neboť jít.